A tak to, jak jde život? Dobrý? Proč tu jsi? Nedar. Na bobách jezdíš, ne? Ne. Čau. Zanec. Na čem? Na lyžích? Ne. Na lopatě. Na nohách? My jedeme uraz. Uraz? Uraz. Jakého psa? Tak No, jsem já pěkně. si Co? Baby, má baby. Bolí to hodně, že? Bolí to? No, tak Norris je přece nejlepší. Nevím, já teď natočím. To není možný. Ne. Co? Oni nevíte. Oni říkají, že to Norris nejde. Oni ne. Chuck Norris je nejlepší, že? Že je Chuck Norris nejlepší. A oni ne. Kdože nás to zachrání před koncem světa? Koleno. Co budeš dělat? Teď. Vem klapek a hodně na ně. Oni jsou moc zlobiví děti. Oni dostanou 2 schování. Oni by to potřebovali. No. Oni velmi moc zlobí. A pořád po všem hází koule a jsou zlí. Vidíš? Musíš je úplně kolovat. Já vím, co bych dělal. No, nasaď si rukavičky. To si mlíko zase na hlavu. Ne. Tam ty? No, na tam ty, no, ty. Ano, přesně. Já si taky nasadím rukavice. Já si taky Jo. nasadím. Hodně mi to. Pořádně. Jsme jejich kamarádi. Však víš co, já miluju. Žena je. Úplně playboyářský. On má mega letiště, prosím tě. No hoď to ne. No to čekáš, ne? Ale já jsem ukazovala na ně, ne na ně. Dobře, On to hodil do... úplně Do koho? Ty by si měl... Ok, ale astronomem kamoře. Musíš házet souly. Jak se hází souly? Aha. Tak co by si mohl udělat? A to je Má slínu na jazyku. Velmi nechutné. Kopuj maláčku bez toho přiznáčky, jo? Ne? Tak já nevím. Tak co bys chtěl dělat? Tohle. Budeš to dávat do ní zadla? On má díry na botách a má to zalapené jako figu. A tak Norris je nesmrtelný? Ano je. Má to čím zalapené. Ty jsi nesmrtelný? On je nesmrtelný, já. O. Tobě není zima na hlavu, když jsi teď sundal? Ty bude tam kadeřníka, chceš? Normálně moje mamka umí úplně dobré účesy. Ona ti normálně tady v Líholí klidně 17, jestli chceš, nebo Chuck Norris napsané. No a to je úplně dobré. Ne. Ne. Tak co bys chtěl od nás? Tetování? Máš? Piercing. Tady to je Chuck Norris. Nejde. Zakázané. Co napíšem? To umí. To oni. Já jsem chodil do kostela, to si nevíte? Aha, do kostela? Do kostela? Ty tam chodíš do kostela? Já tam chodím každou neděli. Já ne. Aha. Já tam... Až večer? A jdeš dneska večer? Já tam chodím na vánoční mše. Večer? No. Nějaký to, alkohol a budem přijít, jo? Ne, a jak jsi slavil Silvestra? Jak to? Sám nebo? Sám. A trefila tě raketa? Chuck Norris je zraněn. Fakt mě je super. Míram.
Nevídám, moc se asi nemocně. Tak zatím k doktorovi. Za rok. Za rok? Za rok je to. A proč za rok? To bude za dlouho. Týden tam doleze. Co? Týden, no. Aha. A potom jako úřad? A pak co za týden? kdo nás bude zachraňovat jako na konci světa? No. Čak Norris nesmí umřít. My máme rádi Čaka Norrise. To už ne. Co naděláme? To znamená, Ale můj, ale ten, Jak se jmenuje? můj teď, ale já tě už nemám. Nemám bratra. Jo, pusty. Oholil. Aha. Není v té škole. On je ve škole? Ano, on. Jo? A jak se jmenuje? No je, on je manažer, dvakrát, tak je. Oni ho hodili. Aha, hodili ze školy, no. Aha, tak proto to Dvakrát. tady školy? Proto tu hlídáš, ať nikdo nespadne? Ano, Aha, a kdyby spadl, tak si ho chytneš, jo? jo. Ono taky chtěla. Hej. To je pravda. Já si tež myslím, že je to pravda. Spadla a on nás teď chce zachránit, aby si nikdo neskapal. Jak to? Zima už je? A kde bydlíš? U kostela, aha. Tak proto tam chodíš. To žije. Víte, kolik je hodin? Hodně. Víme. Hodně. 2 hodiny. 13:54. Už domů. Šupity presto. Tu? Bože, Dobře, ty. Od koho víš, od koho to je? Rosio. A máš To je děti? ten. A... já nesmím, katolik. Katolik. Je katolik, takže ty nesmíš hřešit? On nesmíš hřešit. A tobě to nevadí? Tak ahoj, zítra. Mu to nevadí, že nesmíš hřešit. On bude na druhé straně. A když říkáš, že bydlíš u kostela? Jde do mě pryč. Ještě se netoč. Oni se bojí, jo, Sikory se bojí. Myslíte si, že to je pravda? Já si myslím, že jo. A proto je teď takový a tady chodí a to. Už jsme přišli na případ. Bude strašně věřit, tak to. Katolik. On nesmí